čáti tam od dnešního videa. Dneska teda rozmetáme hnůj. A jezdím teda s mekáčem se 115 a za sebou mám rozmetadlo RUR5. Jinak potom ještě jezdí druhý kolega, ten je tam vepředu kousek, ten jezdí zase s Fortero s 95 a má víceméně úplně to samé rozmetadlo, jo, taky RU5 má. A jinak nám to nakládá kolega s Proximou ze 74, jak jsem kdysi rozhazoval, takže s čelákem Traglift a mám normálně lžící na hnůj. No, začali jsme teda už včera něco málo. Dneska teda pokračujeme, dneska budeme rozhazovat celý den. Teďka začínáme rozhazovat to, co jsou tak na rovinkách většinou, protože včera celkem dost pršelo. Takže v kopcích, aby nám to nějak nehrabalo, tak by tam nedělali potom koleje a tak. No, takže tak no. No, jinak jezdím takto pomalu, aby se to stihlo hezky všecko, aby to rozmetadlo stihlo hezky rozmetat, aby to bylo tak nějak ta hustota, tak nějak jak vypadá zhruba. No jinak jsme před chvilkou začali, teďka jdu druhou fůru. Kolegovi teďka nakládá druhou. Tak pomaličku to jede, no. Tak no je tu celkem dost. Možná až nadbytek uvidíme, nevím, letos teda poprvé. Se přiznám, tak nevím jak moc je toho hnoje třeba vždycky na každou tu louku. Tak to už tam nechám ten zbytek. A tam nakládá teda kolegovi. Už to má, tam hezky najdu zpátky. Bez prodlevy hezky to bude. A já mu najedu takto nějak hezky. Kaž. Tak nějak. Vždycky mi kolega naloží tak zhruba asi nějakých 5 víc, a to není moc těžké. Tak to není moc těžké. Nebo jak vždy, 5, 6 asi nějak vychází, tak nějak vždycky no. Ještě vyjdu na jednu napředek a asi už pojedeme pomalu. Dobré.
někdy, jestli jsem tam blbnou brzdy na rozmetadle, jak chce pustit. A už jdeme. A já si nejdu tady, jak jsem skončil, no. Takže někde tady, no. Se do toho se mi moc nechce, protože pak bude to kola zastane, pak celý traktor následně, jak potom budeme vyjíždět tady z louky, tak no. To bude sranda na cestě potom ten hnůj. Pak budou řidiči nadávat. Tak já už to můžu pustit. Já vlastně to zapínám normálně tady, že to zmáčknu a potáhnu nahoru, a když to chci pak zase vypnout, tak jenom to zamáčknu a to se vypne. Vždycky chvilku počkám, až to začne pořádně rozhazovat, tak až pak teprve jedu. No, vypadá to hezky. Jinak jedu zhruba nějaké, mě to ukazuje 2 km v hodině, což je asi akorát. Jako, sem tam bych to dal i pomalejší, ale pomalejší dokonce tady bohužel není. To je pomalejší, co jede tento traktor. Jo, tento vlastně kormík nemá redukci žádnou, takže bohužel pomalej to kolikrát nejde, a tak asi v pohodě. Tak já si to zase vypnu a můžeme jet. No, vypadá to dobře. Tak asi nějak jdeme. Kolikrát ty žíčce jsou fakt velké, toto jsou třeba 2 a už je skoro plné rozmetadlo, takže kolikrát aj 4 žíčce jak kdy, podle toho, kolik to prostě naloží. No. Na zadek a pojedeme.
jinak kolegovi to rozmetadlo nerozhazuje do takové šířky, jak to moje. Vidíte, že to má, nevím, jestli to poznáte, ale má to trošku uší. Jelikož on tam má na tom rozmetadle vzadu 4 lopatky a tam mám 2 velké, on tam má 4 malé. A já tam mám 2 velké, jak jste mohli vlastně vidět, takže mě to rozhazuje daleko do větší šířky. On to rozhazuje, nevím kolik to má, 5 metrů, 6 možná to bude mít. Jo, já to budu mít něco víc, nějaký možná 8 metrů, možná 10 to vypadá. Něco takového. Nic, já si myslím, že toto bude pro dnešní video asi všechno. Jsem vám takto ukazoval, jak takto u nás rozhazujeme, jak máme rozmetadla a tak. No, nás čeká ještě celý den rozhazování, tak jo. Já se s vámi teda rozloučím a uvidíme se zase příště někdy u nějakého dalšího videa. Tak se mějte a čus.